Florbalisté Mladé Boleslavy zažili šestibodový víkend. Po páteční výhře v Ostravě přišlo přesvědčivé vítězství doma proti Bohemians Praha. Mladá Boleslav zvítězila 10-5. Výborně zaplněná městská sportovní hala viděla povedený výkon týmu kouče Jona Senávy. I think it was pretty much what we expected and I'm really proud of the team and especially in the tough moments in the first period. I think we were really good in the first period. They scored two distance shots which is normally not going in, so you know, team just didn't mind. We just like kept focus and do our thing and I think we were more solid team than Bohemians today. Vedení Mladoboleslavského klubu ještě před zápasem s Bohemians s finským trenérem Jonasem Návou podepsalo kontrakt na další dvě sezóny. Příští zápas hraje Mladá Boleslav venku. V neděli 26. listopadu se utká s Královskými Vinohrady. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.